Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 32, 61, 70, 56, 33, 40, 25, 30, 59, 60, 65, 71, 47, 79, 2, 10, 72, 9, 23 a číslo 15. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 0, 1, 1, 3, 8 a 7. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.